Přijde Pepíček před vánoční stromeček, dívá se na dárky a zeptá se maminky. To mi všechno přinesl Ježíšek a maminka mu odpoví. Ano, Pepíčko, to ti přinesl Ježíšek. A Pepíček odpoví. Takže byste se zase tento rok na mě vykašlali. Pan učitel fyziky se v hodině ptá žáků. Víte, děti, jak pomocí vody můžeme získat světlo? A Pepíček vykřikne. Stačí mi to. Vtip za bombošku. Paní učitelka nakreslila na tabuli jablko a ptá se dětí. Děti, co jsem nakreslila? A Pepíček se přihlásí a říká, prdel. Paní učitelka se rozplakala, vyběhla ze třídy a za chvíli přišel pan ředitel a na děti křičí. Děti, kdo rozplakal paní učitelku? A kdo nakreslil na tabuli? Tohle se si postavil kadibutku a druhý den jde kolem kadibutky líška a podíví se, že je vyvlácené okýnko. Svolá se rada všech zvířat a vedoucí řekne, kdo k tomu něco má, ať se přihlásí. Zajíc se přihlásí a říká, medvěd byl v té kadibutce, když jsem udělal, nebo když už byl hotový, vzal mě a vyšel si se mnou zadek a prohodil mě oknem. Další den jde kolem ten zajíc a vidí promlácené okýnko. Je zase se svolá rada zvířat a vedoucí říká, máte k tomu něco? A teďka se přihlásí liška a říká, byl tam medvěd a když bylo hotové, vytřel si se mnou zadek a prohodil mě oknem. A další den jde kolem třeba jezera a vidí rozbitou celou kadibutku. A svolá se rada těch zvířat a vedoucí říká, máte k tomu někdo něco? A Ježek se přihlásí, abych k tomu něco měl. Pepíček volá na paní přes plot. Mohla byste mi prosím vás podat takový šíp, ale jistě, že a kde? Ženichovi oddávající úředí. Paní je velice oblíbená, je to už po čtvrté. Ty blondinky v kavárně a ta jedna se ptá, tak co, jak bylo v autoškole? Hej, vyhodili mě. A proč? Tak protože před kruháčem byla značka 30 a já jsem ho 30krát doběhla. A ta druhá se tak zamyslí, ne, a řekne. A nepřepočítala se? Paní učitelka nakreslila na tabuli jablko a ptá se dětí. Co jsem to nakreslila? Přihlásí se Pepíček a říká, prdel. Paní učitelka se rozbrečí a vyběhne ze třídy. Za chvíli vkročí do učební ředitel a říká, děti, proč jste dohnali paní učitelku k slzám? A kdo nakreslil na tabuli tu prdel? Lev říká zvířátkům, zítra půjdeme na výlet a žába na to. Zítra půjdeme na výlet, ale vezměte si batůžek, do něj trochu jídla a pití a žába. Vezměte si batůžek, do něj trochu jídla a pití, ale na to. A žába. A zbytek si upřesníme zítra, ale. A ta zelená potvora zůstane doma sedět na zadku a žába. Chudá krokodýl, ten si na ten výlet tak těšil. Mají společného UFO a chytrá blondinka. Obojím se často píše a mluví a nikdo to ještě neviděl. Tip za bombošku. Pepíček dostane od tety krásné autíčko a maminka mu připomene, co si říká, Pepíček odpoví. Nevím, no to, co říkám tatínkovi, když přinese domů výplatu. Aha, neříkej mi, že je to všechno. Víte, jaká zvířata mají ženy nejraději? Lišku za krkem, jaguára v garáži, tygra v posteli, vola na služební cestě.